Chcete moderní a funkční web, který bude snadno ovladatelný, i když jste absolutní laik? Stačí vyplnit krátký a nezávazný formulář níže. Následně se vám osobně ozvu a probereme spolu veškeré vaše požadavky, priority o tom, jak by váš web měl vypadat a fungovat. Na základě těchto informací náš designer připraví návrh webu ve vizuální podobě. A to zcela zdarma. Ještě předtím, než zaplatíte jedinou korunu, nebo se do projektu vrhnete, uvidíte přesně, jak by vaše webová stránka mohla vypadat. Domluvíme si společně termín prezentace webové stránky, která by probíhala formou online schůzky. Zde si spolu web projdeme krok za krokem. Zde se budete moct rozhodnout, jestli se vám web líbí a splňuje požadavky, které vy očekáváte. Poté se můžeme rozhodnout pro jeho realizaci. Po celou dobu tohoto procesu spolu budeme komunikovat a zpracovávat vaše připomínky k tomu, jak by web měl vypadat nebo fungovat. A postupně spolu takhle dolazujeme veškeré detaily tomu, aby web odpovídal vašim požadavkům. Po dokončení vám web předáme a ukážeme, jak s ním pracovat. V případě, že na toto nemáte čas, zajistíme pro vás i komplexní správu celé webové stránky. Celý web je navržen tak, aby se v něm dokázal orientovat i absolutní laik. Tím pádem se nemusíte bát složitého webu, který by byl těžký na správu. Takže první krok, co musíte udělat, pokud chcete svoji novou webovou stránku, tak klikněte na tlačítko níže a zamluvte si návrh webu zdarma ještě dnes.